Zdravím všichni, u nás na pevnost a já vás vítám u nového videa. Ty jo, a tady před mnou jsou nějaké tři různé kanály tady v bažinách. No jo, co si o tom mám myslet, jo? Asi bych měl nějaký kanál navštívit, ale vypadá to třeba, když tady pojďme do toho hnědého kanálu, tam asi vytékají hovna, nebo netuším, protože takový hnědej. Schválně, pojďme se do tohoto kanálu. Tak tady koukám, že to nebude asi jenom tak, já se tady schválně podívám, ty strašně pomalá tady jdu. Ještě tam mám tu torč s sebou, ty jo, takový badatel. Každý správný badatel musí mít torč s sebou, jinak by to nebylo ono. Jestli mám jít třeba do tohoto kanálu, ty jo, a tam bych se asi utopil. A nebo přemýšlím, že vlastně na levé straně teče taky nějaká divná voda, ale tady uprostřed nějaká zatuchlá voda, prostě nějaká zeslizvá těla. Tak půjdu asi nejdřív touto cestou, protože tady to vypadá, že to je asi nejpoužitelnější, takže. Jinak napište mi do komentářů, do kterého kanálu byste šli vy, kdybyste měli třeba, nevím, dýchání pod vodou nebo tak nějak, prostě nějaký oblek. Schválně by mě to zajímalo, milí fanoušci, do kterého byste šli vy, nebo asi byste do kanálu běžně chodili, ale kdybyste museli, do kterého z těchto tří kanálů byste šli vy, pokud do bílého, zeleného nebo do hnědého. A já teda půjdu pomaličku tady tím slizem, tak nějak opatrně tady sejdu. A schválně by mě zajímalo, co je tady dole. A koukám, že to vypadá nějakou školu. Tady je nějaká čestka, tyjo. Tyvo, tam je nějaké ucho, ty kokos. Ne, ježišmarja, prosím pomoct. Už je s tebou tady konec, ne. Už říká, nemůže žít. Neublížuj mi, prosím, pane učiteli, neublížujte mi, prosím. Já ti neublížuji. Ty se budeš učit. Dobře, budu se učit všechno, prosím. Sedni si tam, dělej, sedni. Kde, prosím, kde? Tu si sedneš. Tak jo, už sedím, tak. Takže já jsem dneska váš učitel Baldy, normálně učím matiku, ale jelikož matika, dneska máte matiku, tak já vás, nevaní matika, já vás supluju, já budu vás učit chemii. OK. Takže chemii, takže žáci, jakou značku má železo? Jakože ferum. Výborně. Čím se zabývá chemie? Nevím, míchají se tam nějaké stračky dohromady a tak. Špatně, chemie se zabývá zkoumáním strukturou a vlastnostmi látek. Máš za pět, no, rozumíš tomu, máš za pět. No super, ty vado, no. Ježišmarja. Hnusné obrázy tu máš, ty vado. Co to ničíš, kdo ti dovolí ničí, mám jít za paní ředitelkou? Ne, to ne, prosím, tak já už budu poslušný, já jsem nechtěně drcou obráz, byl tam Pavel. Sedni si. Sedím. A budeme se dále učit do chemii, co je to difuze? No, já nevím, já jsem úplně vypatlaný student, já chci domů. Jak to, že to je zamčené, předtím to nebylo. No, protože tady jsem já jsem to zavřel, prosím, pane učiteli, puste mě už domů ze školy, už přetahujeme, už jsme dávno měli skončit, už jsem tu fakt strašně dlouho. Podívej, co mám. To je klíč od dveří, asi? No, je to klíč od dveří. Dobré, běžte ode mě dál, vy jste nějaký uchylný. Nejdu, co to mi ducha, ježiš, můj klíč, kde on spadl? Hele, tam je to klíč, lol. Kde je ten klíč, sakra, nevidím, jak jsem tak starý. On má ten klíč, dělej, sedni si tu, ještě ti neskočilo vyučování. Okej, no tak fajn, no. A vrať mi ten klíč. No, dobře, no. Ach jo, jak víte, že má ten klíč, že já, pane učiteli? No, určitě, jo, máte vy. No, jsem chtěl utéct už, no. Tak já nevím, tak když skončíme tady v té škole, já už si z téhle kanálové školy někam domů prostě, tady nebaví, to je strašné. Ne, nevím, teďka jsi měl klíč a mohl si utéct. Tak to jsem chtěl samozřejmě, ale to šlo. No ale bohužel, já vím, že jsi špělný student a chci si určitě opravit tu pětku, no, že jo? No přesně. Tak se tady učíš. No, tím pádem, další otázka. To musím hodně velice přemýšlet. A co třeba něco z chemie? Nešlo by se třeba, nevím, něco namíchat, abych se mohl dostat, že vám mohl dokázat. Takže chceš vidět pokus, jo? No, chtěl bych vidět pokus třeba. Tak hele, tohle to je kapesník tady, jo? Okej. Vidíš ty kapesníky? Aha, vidím, no. Tak jo. Tady, vidíš to, co tu kape? Jo, vidím, no, nějaká. To je líh, tomu se říká líh. Jo, jasné, no. Ten líh to teďka pokapal a kdybych to teďka zapalil, tak ten kapesník začne hořet, ale nezhoří, zůstane furt stejný. Jo, tak to je zajímavé. Když mi dáš zapalovač, tak ti to zapalím a uvidíš. Zapalovač nemám, tady jenom torž, no. Ale ty jo. Ale víš co, jelikož to bohužel teďka nemůžeme udělat, tak musím tady bohužel vzít lektvary a budeme míchat lektvary. Tak. A teďka si ukážeme, jak se to dělá v praxi. Aha. Takže. Jo, tak asi tam hodíš se do stolku, hodíš tam tu vodu. Aha, hodil jsem tam vodu. Jo, já jsem si sedl na vašem místě, pardon. Dívej se na to. Aha. A co bychom tam měli teďka správně hodit? No. Buď rtuť, nebo nedrvárty, nebo blazerody, nebo urvané ucho, anebo zkaženou rybu, no? Asi ten nedrvárt, ještě základy fyziky a chemie si pamatuju, dáme tam ten nedrvárt. No dobře, tak házíme tam nedrvárt. Okej, no, ty jo.
Musím to rychle najít ještě na Google, počkej, musím rychle na mobil. Jo, to se dělá for... Ty jsi na mobile? Ty jsi na mobile? Ne, nejsem tu, mě to nefunguje ani Wi-Fi, ale... Podívej se, co mám za tečko, podívej se, co mám za tečko. Jo, pardon, nebýte mě, pane, ještě já už nechci, já už mu poslušit, už sedím. Okej. Až to zjistí tatínek, ten ti s kulema zatočí, ten ti s nima zatočí. Jo, jasné, no, tak teď jsme udělali ten afpar, jo. Jo, vlastně už si vzpomínám, tam se tady dává, ne, tam se nedává ten restum, tam se dává panem čtyři ta ryba. Já můžu dostat do tu jedničku, když tam, jo. No, dobře, dál jsem ji tam podle toho, uvidíme. A potom si vzpomínám, že jste nám, než jste nás učil, že se tam dává ten redstone. A díky tomu to vlastně bude mít další efekt. A dostanu jedničku za... No, dobře. Dostanu jedničku. Jo, za chvíli uvidíme, co z toho vznikne. Tak jo, tak snad jsem to namíchal teda správně. Já doufám teda, že jo, a jinak tyjo, by to bylo v pytli, no. Ale jako snažím se, pane učiteli. A jo, mamka vám posílá skvělou králičí polévku vlastně. Tady máte, dívejte se, tady. Králičí polévka. Jo, vypadá to zatím, že to jde dobře. No díky. To být tím, tak zatím se to daří dobré. To vypadá, že jo. A mělo by to teda být správně, pokud nejsem úplně blbý. A nemračte se furt tak, pane učiteli, vypadáte fakt strašně naštvaně. No tak. Jsem malej, ale jsem naštvaný. Dobrá. A jestli mě ještě budeš štvát, tak ti urvu hlavu. Okej, v klíčku. Hele, dívejte se, pane učiteli, no to fakt funguje. Víte, vemte si ten jeden. Ukaž to, neber to, vrať to tam, i hned to tam vrať. Jo, ale vrať já to potřebuji na pokus, za to chci jenom prozkoumat. No však jo, však, ale první to tam vrať. Dobře, je to tam zpátky. Já chci ještě otestovat, co se stane, když tam dám ještě něco jiného. Okej. No. Dle mých účinků a dle mých studií, jo. Tam nic nefunguje. Dobře, můžeš si to zít a můžeš jít pryč, já si to dobře, jo. Jeden si nechám. Dobře, tady to máte teda, pane učiteli, tady to máte. A no si myslím. Pustíte mě teda už ven? Jo, vem si klíč a jdi pryč. Okej, okay, to jo, to je hrozné. Už nechci ani vidět. Dobře, ty jo, ježišmarja, to je učitel. Ah, pane, může rychle pryč odsud, ty vado. A on jde za mnou. Nazare. Ah, ježišmarja, pane učiteli, běžte, ty vado. Ježíš, co vy tu děláte, pane učitel? No spíš, co ty děláš, proč tady spadáš takhle? Já nevím, já už radši jdu od vás, tak. Pane učiteli, prosím, nechte mě už jít domů, já už... A mi tak baví trolit žáky. Já dávám naše dor, tady máte dor na jídlo a prosím mi nechte, jo. Tak, prosím, pane učitel, už mě nechte bejt. Pane učitel, ne, on mě nechce pustit baldy domů. Ne, dobré, už můžeš fakt jít. Dobrá. Zalez, ty dětku plesnivá, tak. Ne, ty vado, já se fakt bojím, no tak. Dobré, já jsem... Jo, být učitel je fakt super, ach, tak. Ach jo, to je hrozné. A teď jdu za tři dní. Tak, se tu musím dostat, ty vado. Hnusný slíz, rychle pryč odsud. Co to je, ty vado, fuj. Já se to nemůžu dostat, já nevím kudy. Jo, torč musím dát, tak. Musím nějak skočit. Hop, jo, jsem venku. Ty vado, těch kanálů nikdy nepůjdu. A venku prší. Tak mokrý budu asi stejně, no. Tak půjdeme se pojet do nějakého dalšího. Jo, a půjdeme asi prozkoumat ty hovna, no. Tak to bude asi nejlepší tady tohle. Ach jo, to jsou zase věci, ty jo. Tak, a já musím teďka těma hovnama prolézt, to jsou fakt šílené hovna tady v tom kanále. Snad tam dole bude něco dobrého, ty vado. A tady už mi trochu. A ty budeme se vypít ten water. Ty, co tam je dole za stvoru, ty kokos. Tak dáme ten water breathing a snad nám to pomůže dostat se pod tu vodu. Tak, to, že nám to moc nesvítí, tak nesmíme. A jo, jsme nějaký. Ty se opovážil vlez do Freddyho domu? Jo, já pardon, ne. Ty se opovážil vlez do Freddyho domu? Já mám hlad. Ježíš Maria, prosím, tak je mi snad. I hned mi jde jídlo. Tak jo, já mám stejky, tady máte, pane, tu máte stejky. Stejky. Jo. Stejky, rychle stejky. Mňam. Ale já mám furt hlad. Ježíš Maria. Tak jo, dobře, tak já mám tady do rohu. Tam v rohu jsou stejky, tady jsou stejky v rohu. Já, další stejky. Tady jsou stejky. Já mám ještě hlad. Dej mi moje stejky. Tady jsou všechny, tady máte všechny. Kecám, všechny ne. Vem si ty stejky, tam jsou všechny. Jak kecáš, dej mi všechny. Však tady jsou, pane, tam za to židli, víte, tam za to židli. A tady všude jsou po místnosti stejky. Ty kokos. Ty si děláš snad ze mě srandu, ne? Ne, fakt tam jsou stejky, dívejte se tady. Máte, tu už máte fakt všechny. A tady máte, tu máte vodu, tu si můžete schlastat. To je rum. Rum, no, tak ten mám rád. Ježišmarja, jak se dostal. A kde jako chceš žít jako? Já nevím, jestli tady nebýt, tady ta svíce, mně se zdá, že vypadá strašně Opovaž se jí rozbít. Okej, pane, však jsem vám dal jídlo, tak už nemáte hlad, že ne? Tak co, co pomyslete, prosím. To je můj východ ven. Lol, tak tohle celkem creepy. No nic, no tak, jelikož už uteku, tak my se tady vidíme normální východ ven. Já se tam nebudu s tím drbat takhle, prostě vyskáču na židli a bude, že jo. Tak dáme ještě jednu židli. Myslím, že tady tyho židla, nechápu bez toho Freddyho, my jsme ho nějak prostě nakrmili a on prostě dokázal vyskočit ven, ne, tak prostě děláme z takovouhle cestu ven a pokusíme se odsud dostat, jo. Jo, už lezu ven, tak jo.
Sami nesežere, jídla jsem dal docela dost, tak já se trochu bojím a doufám, že bude teda v pohodě. Akorát mě mrzí to jídlo, no. Už mám po jídle, tak cože na houby, no. Tak snad asi dobré. Ty jo, ještě by mě zajímalo, co pak v tom třím kanále. Já jsem strašně zvědavý, mě to prostě nedá tam dostat. Já nevím, já se tam prostě chci podívat, no, ty jo. A jo, vypadá to, že Freddy už... Až nezbyl. Zdravíčko! Já musím rychle do třetího kanálu. Ne, pomoc. Rychle, rychle do třetího kanálu, rychle tam, ty vado. Ten Freddy, ty vado. A on se bojí tohoto kanálu. Proč se toho bojí toho kanálu? To nějaký... Ne! To nějaký... Bílý kanál, rychle. Tyba, co se... zpátky, on se ho bojí, tak já se musím rychle dostat dovnitř, tam něco bude, ty jo. Netuším, proč se bojí toho kanálu, to je prostě vůl, ten Freddy, to je úplně odsaz, ty vole, bát se nějakého bílého kanálu, ne, ty vole. Proč se fakt bál, ty jo, toho bílého tunelu, co tam je tak strašného, že se ho tak bál. Ale aspoň jsem se ho zbavil, asi nic horšího už tady být nemůže, ty jo. A sakra, vypadá to tady nějak zajímavě. Pojď sem, chlapečku. Nechce se mi tady mám. Máš rád balónky? Nebo popcorn? Už lol, ty. Co, jaký křup, ty vol? Kde kdo tady? Já ti podám tvou lodičku. Ať si tady jdeš, tak se ukáž. Ukáž, kde seš, prosím, ukážte se, kdo tu jste. Neukážu se. Prosím, neublížujte mi, prosím, co to tady... Co to tady je? Ty vado! Ježišmana, prosím, nechte mě, pane klaune. Chlapečku. Já nesnáším klauny, já se fakt bojím, ty vado. Neubližujte mi. Tady s tebou skoncují, chlapečku. Já tě kousnu. Jo, ne, prosím, hlavně mě nezabijte, prosím. Jak já tě chytím. Proč zrovna ty? Nechte mě bejt, pane klaune, prosím, jak se dostanu ven? Nenechám tě být. Nedostanej se, odsud. Já chci rychle odsud projít, že rychle, on mě tu zabije. Počkat, a vlastně, jsi mě vlastně chtěl zabít šílený klaune, či jsi mě chtěl zabít nožem? Já tady mám svůj nůž. A nemáš, ty dětku hnusné, já zabiju tě, ty klaune hnusné. Tak, to bychom měli, já zase nesnáším klauny. Pitom je balonky, nesnáším ty klauny, tak šíleně moc. Já vám ukážu, ty vado. Hele, tu je nějaké lidské ucho dokonce. Lol, nevadí, a musím se odsud rychle dostat, ty vado. Je to tady strašně děsivé, asi jsem ho na chvilku zbavil a nezbavil jsem se navždy. Tak já rychle odsud musím utéct, takže už chápu, proč jsem Freddy tak moc bál. Nicméně, asi jsem se ho zbavil a radši odsud musím vypadnout, ty vado. Nějaké tři šílené kanály tady. Ježíš, aspoň jsem vzal ty balonky. No, ty balonky tady nechám, ty fuj, to jsou nějaké hnusné. Už tohle mi se nikdy nechce vidět, rychle odsud si zmizet. Aspoň, že má ten nůž vypadá fakt dobře, a to lidské ucho tady radši taky nechám. Ty vado, slyším nějaké blbé zvuky. Asi to jsem se zbavil, ale musím rychle odsud, prostě já už tu nechci být ani chvíli v těch bažinách. Mě se nikdy nezbavíš. Ty vole, to děsivé, rychle. Jedu k tobě domů. Ty vole, tady ten klaun, já jsem ho nezabil, se divím normálně. No nic, já rychle jdu z těchto bažin domů a už nikdy nebudu do bažin chodit sám, ty vado, vždycky vezmu kamarády s sebou, ty vado. Ach jo, to je hrozné. A to by bylo pro dnešní video všechno, pokud se vám video líbilo, rozhodně zabudete na like, odběr či sdílení a my se s vámi společně s dalšími žloučíme, tak zatím, ahoj! Čau. Every brother that's caught in the crossfire. That's caught in the crossfire.